ta podkova na to pasování by měla být ohřátá, ale neměla by to kopyto pálit. To znamená, já ti to budu Honzo, podržet. Neměla by, to kopyto nesmí hořet plamenem. To znamená, teď budeme opravdu provádět jenom kontrolu toho, jak nám ta podkova tam sedí a podle toho ji upravovat. Ne, kuň může uskočit. Slečno, postav se taky na bok. Slečno, na bok. To široký, víš, Dané. Ale ona přijde jenom stáhnout na boku. Podkovu jsem jenom mírně předpřipravil a teďka už ji kolega upraví přesně pro to kopyto. Takže opře o to místo, kde má, kde měl ten připraveno pro dorzální čapku. A pohmatem pošahá. Jo. Ten podkovář si musí šáhnout prostě po té podkově. Za ty roky prostě, co to potom děláme, ze začátku člověk se bojí, nebo vidí, vy tady na to máte ostych, že šaháme na teplý železo, ale my přes něj jenom přejedem. Jo. Tu ruku tam nedržíme. A zase, čím to ta ocel má vlastně víc barví, což pro nás není až tak dobrý, jak jsem předtím říkal, tak vlastně tím méně se spálíme, protože to je opravdu jenom, protože pokud ta ocel nemá barvu, tak se vlastně ta naše kůže k tomu připeče. Kolega usoudil, že nechá ty extenze na to znamená toho vystavení ty podkovy na ten vnějšek daleko víc, takže už s tím nic hejbat nebude. Teďka počkáme, až nám to trošičku ta podkova vystýdne, zachladíme ji, odbrousíme ty hrany, abyste viděli to dokončení, to finální dokončení ty podkovy, aby ten kuň, když půjde druhý kuň ve voze v páru, tak aby ho nepřišláp, aby se když tak ta podkova smekla po té podkově, po té hraně, aby si tu podkovu neušlapal, neutrhnul. Na vnitřku vlastně musíme vytvořit takový večko, aby vlastně, když by k tomu nemělo dojít, protože tam i ten přesah ty podkovy musí nějaký ostat, takže nesmí vlastně ta podkova, to kopyto, jakoby přetejkat přes tu vlastní podkovu. Takže kolega to má napasovaný, je to docela pěkný, mně se to líbí už jenom z hlediska toho vybalancování a vy dostatečně uvidíte to srovnání ty končetiny. Já to počkáte, že připravím tu podkovu. Takže teďka, jak jste se bavili, tak než kolegovi vystydnou tyhle ty přední podkovy, tak oni si zatím připraví, vystrouhají ty zadní končetiny, aby pak jenom pasovali znovu ty zadní končetiny, ale mezi tím vám ukážou potom to přibíjení a vlastní zakoncování. Upravují ty pánevní končetiny, zase to, na tyhle ty nožice toho máme trošku víc narostlýho a ta kobylka chodí výrazně po vnější polovině kopyta. To znamená, že oni budou minimálně upravovat, spíš jenom orašplujou tu vnější polovinu, snesou tu stěnu v tom vnitřní polovině kopyta. A vlastně zase, tak jak u ty přední nohy, budou vlastně dávat tu podkovu vystavovat hodně, pokud možno ven. Hodně časté dotazy, jestli to toho koníčka bolí. Toho koníčka by to bolet nemělo, protože prakticky upravujeme pouze to staré přerostlé, tak jako vy, když si stříháte nechty. Jenom v případě, že když ten kůň má nějaký ortopedický problém a je potřeba zasáhnout do toho kopyta, tak ten podkovář je oprávněn zasáhnout do těch měkčích struktur toho kopyta, ale pouze za přítomnosti veterinárního lékaře. Vždycky tomu musí být přítomen veterinární lékař.
Takže ani podkovář, který dneska máme v republice, vzniklý podkováři specialisté, to znamená, to jsou lidi, kteří můžou dělat tyhle ty velké ortopedické zákroky, ale vždycky pouze za přítomnosti veterinárního lékaře. Protože to jsou zákroky, které už vyžadují sedací a problém pro jiné věci, prostě části svodné umrtvení ty končetiny. Takže vlastně vždycky u toho musí být veterinární lékař. Takže vidíte znova tu pečlivou úpravu toho kopita, tak aby vlastně ten kuň byl co nejvhodnějíc okován. Dneska neříkejme, že kuň je dobře okován. Jestli ten kuň je dobře okován, vlastně dneska zjistíme až tu dobu, ty době, kdy vlastně toho koně přijdeme překovávat. Jestli ta podkova je stejnoměrně opotřebená v celé té nosné části. Jestli ten koník od toho kování do kování nekulhá, jestli s tím neměl problémy. Kolegové se chystají přibít podkovy na ty hrudní končetiny. Takže dochází k poslední kontrole před přibitím, jestli ještě nebudeme něco měnit, jestli něco nebudeme nějak upravovat. A jelikož tady nemáme úplně ideální a vhodný prostor nebo podklad pro to zkontrolování ty končetiny, tak vlastně musíme daleko víc dbát na tu čistotu. To znamená, vidíte, že teďka znova přichází na pořad to očištění toho chodidla. Proč očištění? Protože pokud jsme na podkovárně, tak se může stát, že na zemi máme z předchozího úpravy přibíjení a úpravy to, ty koneční úpravy, štípky z těch podkováků. To znamená, že ten kuň se tam může zapíchnout. Tady nám zase pro změnu hrozí to, že ten kuň tam má zašlápnutý kamínek, nějakou nečistotu, a pokud to tam necháme, tak může dojít k tomu, že vyvoláme zánět škáry. To znamená, že ten kuň by za 2-3 dny nejpozději začal kulhat, protože ten kamínek, ta nečistota, vidíte, že kolega to tím podkovákem opravdu čistí, aby měl jistotu, že tam nic není. Pokud bychom svojí nedbalostí vyvolali ten zánět, tak vlastně veškerý ty léčebné náhrady by měly na vrub toho podkováře, ale není to jenom o tom, že k tomu dojde, ale je to nepříjemnost už pro toho kočího, který toho koně potřebuje využívat, a prakticky ten kůň by stál doma marodnej. Takže i ten podkovák má svůj tvar. Ten podkovák má hlavu, má štípku. Vždycky ten podkovák, hlava se už dneska uspůsobuje tomu, k jakému užití je. Takže my používáme teďka u tohoto chladnokrevního koně hlavu takzvanou JEC, kdy vlastně ten hrobeček nahoru vlastně zároveň působí jako protiskluzová zábrana. U některých sportů se vlastně tenhle ten vršek, ten hrobeček nepoužívá a vlastně ten podkovák splyne s tou půdní plochou ty podkovy, když vlastně ten kůň ve sternovi potřebuje, aby se na tom písku klouzal. Na druhé straně ta štípka je vždycky k jedné straně, aby vlastně ten podkovák se vytláčel ven, aby vlastně vyjel z toho kopita. Tak. Kolega slyší, jak ten podkovák mění zvuk, jak se snaží projít ven tou stěnou. To znamená, že ty jeho údery musí zrychlit, aby vlastně ta síla a ta rychlost toho probití, aby vlastně ten podkovák prorazil tu tvrdou stěnu. Tak, kolega doklapnul čapku a vlastně teď dá ten hlavní podkovák a mezi podkováky. Podle potřeby, ale na takovouhle velikost kopita stačí, aby tam byly tři podkováky na té jedné straně. Nemá cenu obsazovat všechny díry.
protože se může stát, že ten kůň si to ušlápne, kus stěny si utrhne a pak bychom neměli kam přibíjet. Jak dlouho to naroste? Naroste to zhruba po těch ty starý vojenský předpisy a všechny, co z kterých to vychází, tak se stále bavíme o tom, že to překování bychom měli provádět po těch 6 až 8 týdnech, nejpozději. Pokud ten kuň má nějaký velký ortopedický problém a potřebujeme, aby opravdu to kopyto jsme udrželi v nějaký ty linii, tak třeba i po 4 týdnech. U těch dostihových koní, kdy vlastně ty koně pracují v tom rychlém tempu, ty nárazy na to došlápnutí jsou daleko agresivnější při tom závodě a při tom tréninku, tak vlastně ta stěna je slabá, ty podkůvky jsou slabounky, jemný, takže tam vlastně se překovává opravdu 4 do těch 5 týdnů, tam se překovává, takže všechno záleží na tom, co to je za koně, jak je využívaný a všechny tyhle ty okolnosti se musí u toho zohlednit. Na tloušce ty podkovy potom teda, jo, taky? Ne, tlouška podkovy se volí vlastně ty práci to koně. Když ten koník došlápne, tak vidíme, že ty podkováky jsou ohnutý tak, aby jsme se nezranili ani my, ani ten koník. Někteří podkováři v jiných zemích vlastně zase naopak ty podkováky přidazej, ty vylezly jenom ke stěně. Takže je to jedno, jestli to udělám tím nebo s tím způsobem. Koník je tak hodnej, že nám prostě jak se ohneme, že nám tu nohu už dává sám. Takže kolega se snažil, aby ta linie podkováku byla v jedné řadě, aby to nebyl, jak někteří kolegové pak říkají, že to má rozházený, jak noty na buben. Tak já už jsem si stačil všimnout, že kolegovi se nelíbí nebo vadí hodně to, že ta noha je hodně nepravidelná, takže vlastně už díky tomu rozšířil tou rýhou to rameno, aby vlastně měl to rameno širší, aby ta opora ty končetiny byla daleko větší a lepší. Ta podkova by měla sedět vždycky po celém obvodě toho kopyta, na celé nosné ploše. Tak a hned potom napasování seškrábneme, upravíme ten vypálený rantl, tu hranku, tak aby vlastně tam nezůstala.